Ahoj přátelé a kamarádi, máme sobotu a já frčím za Janičkou do Svojšína a potom pojedeme do Záchluny. Jelikož naše vnučka Eliška měla včera 2 roky, tak to jedeme trošku oslavit. Tak jo, takže se moc těším a my se ještě uvidíme. Tak přátelé, máme neděli. Oslavě, první jarní den, a my se jdeme podívat, teda nacházíme se takhle nacházíme se ve Svojšíně a jdeme se podívat na vyhlídku svojšínskou. Já už jsem tam teda jednou byl, ale to jsem ještě nebyl slavný youtuber, takže to se tam jdeme podívat znova s kamerou a chutí natáčet. To je krásná. A je celá vyklapaná. To je krásná. Jo, jo. Dědovi to jde. Zvládá terén cestou, necestou. Já to potřebuji vypnout.
To je výhled. To je jak pohádka. To je jak pohádka. Tam ne. Tak pojď. Les. Znáte někdo úžasnější místo než je les? Tak přátelé, já už jsem tu z výletu, už jsem doma a pomalu se s vámi rozloučím. Tak doufám, že se vám videjko líbilo a zase příště na viděnou. Mějte se krásně, čau čau, užívejte jaro.